Dívejte se, přichází výluka metra A. Na rozdíl od C-čka trasu metra A pokrývá ve většině území tramvaj. Vyloučený úsek byl mezi stanicemi Můstek a Davidska a tak kromě kličky na Václavském náměstí jela tramvaj téměř přímo. Vážení diváci, přestup z linky A se organizuje ve stanici Můstek. Není to úplně centrální přestup, protože třeba po linku B se většinou odkazují lidi už na náměstí Republiky nebo Národní třídě, ale když jsme už ve stanici Můstek, tak můžeme dojít normálně po šipkách na tramvajovou zastávku Václavské náměstí. Tramvajovou linku XA, která jezdí z tohohle nástupiště, doplňuje krásně tramvajová linka 35, která jezdí v druhém směru a oběma se dostaneme s orientací nádraží Podbaba na Hradčanskou nebo Davidskou. Už teď vidíme prakticky jedinou zvláštnost této výluky. Náhradní tramvajové linky byly dvě, XA a 35. Důvod tohoto rozdělení je naprosto zřejmý. Poblíž zastávky Václavské náměstí není žádná možnost otočení tramvaje, takže se XA, která přijela ze Staroměstské, vrací zpět jinou trasou přes Masarykovo nádraží a Čechův most. A aby byla zajištěna obsluha Staroměstské v druhém směru, linka 35 vykonávala tento okruh opačně. Jen to označení 35 je dost matoucí. Linkou 35 jsme se dostali na zastávku Staroměstská. Linkou XA se tam nedostaneme, protože ta jezdí z druhé strany přes náměstí Republiky. No a na Staroměstský máme zavřenou stanici, nikak se tam nedostaneme a jenom klidný dvě tramvajové nástupiště. Na zastávce Malostranská se ty dvě trasy tramvají setkávají. Takže XA z Davidský nám pokračuje tamhle na Staroměstskou. A 35 z Davidský nám pokračuje tamhle na náměstí Republiky nebo Masarykovo nádraží, pak se samozřejmě setkají na Václavském náměstí. Takže tahle vedlejší zastávka Malostranská odbavuje 35 na Můstek a pak XAčko na Davidskou, ale do XAčka samozřejmě nikdo nenastupuje, protože každý nastoupí do 35 a dalších linek na té normální zastávce. Z Malostranské již linky pokračují spolu na Chodkovy sady a Hradčanskou a potom přímo na Vítězné náměstí. Tramvajová zastávka Davidská je samozřejmě v zastávce Vítězné náměstí, kde jsou linky XA a 35 a pak pokračují na nádraží Podbaba. Tady trochu vidíme smysl označení 35 jako náhrada linky 5, ale pořád je dost matoucí. Na zastávku Davidská samozřejmě žádný tramvaj nejezdí, ale máme tam třeba informátora, který nás pošle krásně takovým tím tunýlkem přes celou stanici až sem. Taky jsou některé autobusy jako 119, 107 nebo 147 prodloužení na Hradčanskou. Ale na tom taky není nic moc zajímavého. Obratiště nádraží Podbaba je konečná pro ty náhradní tramvajové linky. Je malý, takže kvůli tomu odklonili pětku a osmičku z Hradčanský na Malovanku. Potud výjíždí linky po Rokládaně, takže jejich celkový interval je 2 až 3 minuty. Přijíždí ovšem v intervalu 2 až 6 minut. Ne, že by to moc vadilo. Jak vidíte, výluka je naprosto zvládnutá a bezproblémová, což se zrovna cestujícím asi hodí. Tato výluka je nudná a k tomu se už nic jiného nedá dodat.